dneska přijal pozvání kabinetu informačních studií a knihovnictví jeho absolvent z roku 2004, pan magistr Břetislav Šimral. Pan magistr Šimral se specializuje na oblast knowledge managementu a competitive intelligence, ale má mnohem širší záběr. A pokud je někdo skutečným expertem a patří do bloku expertů, tak je to právě pan magistr Šimral. Já jsem ráda, že jsme se tady dneska mohli setkat a předávám mu už slovo a doufám, že se mu tady bude líbit. Tak já děkuji za takový pěkný úvod. A já nepůjde slyšet i bez mikrofonu? Ne. Ok, tak použiju mikrofon. A já jsem se teda včera večer díval, co vlastně to mám za téma dneska. A s tím jsem si pustil i několik ukázek těch již proběhlých workshopů a expertních bloků. A byl jsem trošku zděšen, jak je to tady vyrobeno a kolik vás tady je, protože jsem to chtěl pojmout jakoby nějaký workshop nejprve a trochu víc vás zapojit. Takhle se bojím, že ta aktivní účast vaše bude omezená, ale doufám, že ne. Já jsem se pojistil, dal jsem si plnou tašku různých našich dárků a dárkových předmětů a podobně. Takže aktivním přispívatelům do diskuze budu vynovávat různé tušky a co to je, něco na kabelky dámám, laserová ukazovátka a pro výherce mám úplně speciální termosku potom. A no, nejprve něco o mě, asi jak kolektivně zmínil, já jsem absolvoval tady informační studia v Brně, a následně potom jsem pracoval v několika malých společnostech, potom větších společnostech, velice krátkou dobu a následně teď nějakých posledních 5 let pracuji ve společnosti Ernst & Young, která mě trošku deformovala, takže já ještě na úvod se omluvím. Kdybyste potom tomu přestávali rozumět a zdalo by se vám, že mluvím víc anglicky než česky, tak pískejte nebo po mně hoďte něco měkkého ideálně a já se zase vrátím k češtině. Není to tím, že by neměl češtinu rád, naopak, ale jak jistě pochopíte, ty termíny, které budeme používat a ta témata, které se budeme bavit, velice svádí k tomu, abychom to probírali spíš anglicky než česky a já se omlouvám za tuhle deformaci. Kdykoliv se ptejte, diskutujte, já si budu taky ptát a taky diskutovat a v podstatě v průběhu té přednášky nebo toho workshopu bych chtěl dospět i k výrobě nějaké takové stránky jedné, kde bychom si ukázali, co byla úloha informačního profesionála, dejme tomu v době předkrizové, ve velkých korporacích, velkých společnostech, hodně v konzultingových společnostech, a jaká je jeho úloha teď, protože ta se výrazně změnila. Je otázka, jestli k lepšímu nebo horšímu, ale myslím si, že oproti ostatním zaměstnancům v jiných odvětvích a s jinou profesí jsme na tom podstatně lépe a určitě i do budoucna tomu jdeme lépe a lépe. Takže máte před sebou určitě světlou budoucnost. Já se takhle zeptám, teda první zkušební otázka za tušku. Ne, za tušku ještě ne, to by bylo moc. A těch nemám moc. Já se zeptám, jakou plánujete svoji budoucnost tak nějak, kde byste chtěli pracovat? Vidíte už nějaký takový obory, takové firmy, které vás lákají a to, co byste chtěli dělat, až tady v tu školu dokončíte, pokud ji dokončíte? Nic. Tak tu školu. Je to, tak můžeme aspoň zvedat ruce takhle, koho zajímá spíš to knihovnictví, než ta informační věda jako taková, a kdo by se profiloval spíš v tom akademickém knihovnickém světě. To jsem čekal víc teda, tak to mě, no teď nevím, co tady ty ostatní, ale jinak mě to těšilo, protože určitě těch příležitostí pro ty informační profesionály v dnešním světě je hrozně moc. Já aktuálně taky hledám i zaměstnance, takže pokud si faníte, tak určitě se můžeme potom domluvit po přednášce. Vezmete mě na pivo a já vám vysvětlím, koho hledám.
Ale určitě ten jeden z těch výstupů, který bych chtěl tady vidět o tom, je takový ten obrázek toho nového informačního profesionála, který pracuje v těch konzultingových společnostech v té komerční sféře, ve společnostech typu právě Ernst & Young, KPMG, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, Tacoma, Accenture a tak dále, tak dále. Možná vám některá ta jména něco říkají a doufám, že ano. A snad se dopracujeme k tomu, jak by měl být ten ideální profil takového zaměstnance. Tak, já bych se ještě vrátil teda ke svým počátkům v Ernst & Young, abychom začali s tím, jak to vypadalo tenkrát, protože tady už mám potom nadneseno, jak to vypadá teď. Já jsem tam začínal 5 let zpátky na pozici nějakého seniora. Měl jsem za úkol v podstatě vybudovat a začít s něčím, co bylo v České republice neznámým pojmem, i když v ostatních pobočkách sítě Ernst & Young to fungovalo, a to se jmenovalo Center for Business Knowledge. Tohle Center for Business Knowledge jsem měl zpočátku na starosti sám. Dělal jsem takové ty základní věci od různých profilů společností, odvětvové analýzy, benchmarky, různé feasibility study, a dopracoval jsem se k takovým více a více sofistikovanějším a komplikovanějším širším a analýzám, že začaly být oceňovány naším leadershipem lokálním i regionálním, a ten cíl následně uvědomil, že mít v tom oddělení víc lidí by nebylo možná věci, protože tam ten šimra už to nějak nestíhá a je tam 70 hodin týdně, na čím se teda potom nic nezměnilo v konečném důsledku. Ale díky tomu se to oddělení rozrůstalo. Potom jsme měli v České republice v jeden čas dokonce 5 lidí. Následně jsme ten model, který jsme aplikovali v České republice, použili v dalších zemích, v Maďarsku, ve Slovensku, v Chorvatsku a na Slovensku. A ještě jedna mi vypadla, teď už se nebylo nespomenu. A následně potom po integraci téhle menší array i v takzvaném regionu CSE, což je Center Southeast Europe, za což jsem byl zodpovědný ještě donedávna, a to je v podstatě něco, co známe pod pojmem CEE, Central Eastern Europe, akorát, že v našem podání se to jmenuje CSE a je to takový trošku matoucí spíš pro klienty. Je to víceméně CEE bez Ukrajiny, to znamená Baltics, Poland, Česká republika, potom Maďarsko, dolů Rumunsko, Bulharsko, až Česko, Rumunsko a tak dále, Turecko, a končí to tam někde tou Maltou a tím Kyprem. A za tohle jsem byl odpovědný ještě donedávna. Potom proběhla nějaká EY Knowledge transformace, Center for Business Knowledge se změnilo na EY Knowledge, globalizovali jsme se, máme globálnější úlohy a aktuálně jsem spojený za region EMEA, což je Europe, Middle East, Africa, India, a za oblast transakčních, za vlast transakcí, řekněme, za takzvanou service line, Transaction Advisory Services, která se zabývá mergery, akvizicemi, to znamená fúzemi, oceňováním, due diligence, feasibility study, víceméně všechno, kde dojde ke spojování něčeho nebo k nějakému projektovému poradenství. A v poslední době hodně infrastrukturnímu poradenství. Tak. A já bych možná ještě mě napadlo, když mluvím takhle s klienty, nebo když mluvím s kolegy, tak není nutný ani představovat společnost Ernst & Young, ale já jenom v krátkosti, abyste pochopili, čím se vlastně zabýváme a potažmo, jaká teda úloha toho člověka tam je. Je to společnost, která se zabývá daňovým poradenstvím, auditem a poradenstvím obecně. Patří mezi 4 největší hráče ve svém oboru na světě. Tato skupina těch firm je označovaná jako Big Four. Možná jste o tom slyšeli, bylo to nedávno Big Five, dokud tam byl ještě Arthur Andersen, který potom po skandálu s Enronem skončil a sfúzoval vlastně s Ernst & Young. Takže aktuálně je to Ernst & Young, KPMG, PricewaterhouseCoopers a Deloitte. A tahle největší čtyřka dělá, dejme tomu, víceméně to samé. Z poloviny našeho revenue je to teda poskytování auditových služeb. A ta druhá polovina se dělí mezi poradenství, takový klasický consulting, daně a právě to transakční poradenství, nebo respektive Transaction Advisory Services. Máme po světě asi 150 000 zaměstnanců,
České republice jich je asi 500 obratově, abych vám teď nelhal, já jsem si radši vzal pro se nějaká čísla, ale myslím, že to je kolem 20 miliard dolarů a víceméně to jsou čísla, která jsou velice podobná pro všechny ty ostatní čtyři firmy, které spolu soutěží na velice podobné úrovni, v některých odvětvích lepší dále, v některých tamhle, ale víceméně je to všechno na stejné prdo. Takže určitě tam prostor je ve všech těch firmách pro informační profesionály a je tam prostor velký a je to práce zajímavá. A jak už jsem zmínil, hledám někoho, takže určitě se potom nebojte se za mnou zastavit a můžeme se dohodnout. Tak teď já už se teda podívám na to, jak proběhla ta transformace. Já tady budu demonstrovat tu tuškou, kterou potom budu rozdávat. To je multifunkční. Jsem ještě neskoušel teda, ale a má to i světlo. Takže diskutujte, takové tušky pěkně. Ale to mi nepomůže, protože mi nebude obrácet ty slidy, že? Tak, prvně já tady budu zmiňovat možná některé věci, které nejsou úplně běžné, určitě to není nic, ale confidential naprosto. Víceméně použiju prezentaci, která se promítá všem newcomers, nově nastupujícím lidem v prezentém po celém světě, takže určitě nevnáším žádné firmní tajemství. Kdybych náhodou něco tady zmiňoval, nějaká specifická čísla klientelů, konkrétní projekty, tak jsem si dovolil si trošku fabulovat a svést vás na falešnou stopu, že ono víceméně nejde o to, které to jak to konkrétní číslo zní, ale jaký to je v tom kontextu, jaký to má smysl. Bohužel tady budeme muset asi trošku přepínat mezi tou prezentací a nějakým tím dokumentem, do kterého bychom psali poznámky, abychom to nemuseli psát na tabuli. Co tady můžu použít z toho? Tak já bych určitě zmínil, že když jsem začínal v tom CBK těch pět let zpátky jako one man show, takže prvně to bylo ve stylu nějakého in-house research řešení, které se vlastně díky té transformaci, díky té globalizaci některých těch funkcích mění na nějaký outsourcing. To je první viditelný jev, ke kterému dojdeme na začátku té prezentace. Teď už není rozhodující víceméně, z jaké země pracujete, z jakého ofisu pracujete, ale odvádíte práci pro další regiony, pro další země. Víceméně já část svého týmu mám v Indii, jsou to kluci šikovní, pracují tvrdě, jsou pečlivý a jsou levný. A to je jedna z velkých jakoby, konkurenčních výhod jejich, kterým se musí současný informační profesionál bránit tím, že má nějakou zajímavou specializaci nebo vystudoval ještě něco navíc, nebo má nějakou takový speciální set těch skills nebo takovou knowledge, která mu umožňuje vyniknout i právě v porovnání s těmi lidmi, kteří jsou výborní analytici, dělají to za čtvrtinu platu a dělají to non-stop víceméně 24 hodin denně, pokud je to nutné. Já s nima mám mimochodem třeba s Indama, mám velice dobrou zkušenost, nevím, jestli už někdo zkoušel outsourcovat nějakou práci, oni se dá i levně najít taková ta sekretářka v Indii, co vám bude za 50 dolarů týdně, vyřizovat e-maily a telefony a vyplňovat dotazníky a vyplňovat tabulky a podobně. To určitě doporučuji vyzkoušet, jsou velice milí, pohotoví a musí se jim teda vysvědět konkrétně, co po nich chcete. Nesmíte po nich chtít nějakou výraznou kreativitu a když už po nich nějakou kreativitu chcete, tak to většinou spěje k nějakému neúplně šťastnému konci.
ale určitě, když se vám do toho telefonu ozvou, how are you, how can I help you, tak musíte jim vysvětlit velice přesně, co po nich chcete a potom ten správný výsledek dostanete. Takže jeden z těch bodů, který bych zmínil na začátku, jak se posouváte role informačního profesionála před krizí a po krizi, je právě, to je víceméně společné pro spoustu odvětví, je odklon od toho in-house řešení k nějakému outsourcingu, se musí taky s cost-cuttingem, se snahou snižovat náklady, kde se dá, a docílit teda stejného efektu i s využitím nějakých těch levnějších pracovních styl, ale stejně kvalitních. Ona hodně, s čím jsem bojoval z začátku, bylo nepochopení specifika našeho regionu České republiky, když máte nějakou korporaci přízenou z zahraničí, a já trošku značil tématu, že když tak mi zastavte, a tak jsem bojoval s tím, že nechápali ten náš region, že to je střední a východní Evropa, dejme tomu ten region, který jsem měl starosti, obsahoval 20 zemí, v každé se mluvilo jiným jazykem, v některé se i psalo jiným písmem, cyrilicí a podobně, a každá byla trošku na trošku jiné úrovni, respektive někdy i na rozdíle, velice rozdílné úrovni z hlediska toho přístupu k informacím. My máme digitalizovaný krásný obchodní rejstřík, to je něco, o čem si mohou ostatní země nechat jenom zdát. My máme fulltextově indexované víceméně všechna periodika, která tady vychází, nebo všechny servery zajímavé informační jsou zpracovány v nějakých databázích typu Internet Securities, což je taková víceméně obdoba faktivy pro emerging markets, nevím, jestli někdo s Internet Securities pracuje, nebo jestli to je pojem, který slyší poprvé, ale to je Česká republika je v tomhle poměrně výjimka, v Polsku to taky nefunguje špatně, ale čím víc jdeme na jich, tak tím je to horší a horší. O takových zemích, jako je Albánie, Černá Hora a podobně nemluvím, ale i takové země, jako je Turecko, mě poměrně překvapilo, jak špatně se tam s informacemi pracuje, jak špatně jsou rozvinutí. A přitom jejich přínos k evropskému HDP je poměrně značný. A mimochodem v tom regionu CSE, který jsem měl na starosti, já jsem si někdy nedávno dělal kalkulaci, že 34% evropské populace a podílejí se 11% na evropském HDP. To je docela smutný obrázek, který svědčí o tom, že ta produktivita práce nebude nějak výrazná. Ono, vemte si, kolik žije v Turecku lidí a oni mají čtvrtinu svého HDP postavenou na dvou firmách. To je Koč a Sabanči, a to ještě je firma rodina. Tam vede to dcera, tatínek už se toho vzdal, ale tak nějaký sestřenice, bratranci a podobně. A jsou to hromý konglomeráty, kteří tam vyrábějí čtvrtinu místního HDP, tudíž mají velký vliv na politiku a tak dále. To je jenom tak pro ilustraci, jak je ten region hrozně rozdílný. S tím měli problémy i moji kolegové z Ruska, když se globalizovalo a naši američtí šéfové nechtěli pochopit tyhle nuance a taky mi někdo vysvětloval, že když letí z Moskvy na meeting, tak letí 6 hodin a furt je ve stejné zemi, ale za 6 hodin nepřeletěl žádné město. Jo, takže to jsou takový rozdíly, který Američan nebo Brit, protože naše headquarters je částečně teda v Americe, v New Yorku a částečně v Londýně, nedokáže pochopit a staví se k tomu všelijak. Většinou to nemá dobré výsledky, třeba naše hlavní webové stránky nebo respektive stránky všech zemí chtěli udělat pouze v angličtině a ve španělštině, protože tak přece mluví celý svět. A vysvětlit jim, že tady je 20 zemí a každá má jiný jazyk, to prostě nešlo. Proto jsme si museli udělat vlastní stránky v češtině, abychom nevypadali blbě, protože všichni ostatní to měli, tak jsme chtěli mít taky češtině, jsme si to museli udělat sami, bez nějakého vlivu na globální firmu. Tak, já se zase vrátím na chvilku k té prezentaci. Co je vlastně EY Knowledge po té transformaci? Je to
to, co tam vidíte, víceméně má smysl to opakovat. Je to nějaký globální tým profesionálů, kteří využívají určité nástroje, databáze a platformy pro to, aby spolu mohli spolupracovat, sdílet své výsledky a prostě maximálně tomu klientovi pomoci, respektive pomoci tomu zaměstnanci Ernst & Young, tomu client facing professional, který má nějaký ten požadavek, který má nějakou tu informační potřebu a hledá nějaké odpovědi na určité specifické otázky. Ta globalizace tím hodně zamíchala. Já doufám, že to bude vidět na tom dalším slajdu. My jsme byli hodně orientovaní na to, že jsme měli v každé zemi nějaké Center for Business Knowledge. Někdo z auditu, někdo z TASu si nevěděl rady s něčím. Jdu za klientem, zajímá mě obratově, zajímá mě, jaké tam jsou lidi do budoucna, co se děje v tom regionu, co se děje v tom určitém odvětví. Můžete mi dát nějakou takovou analýzku. Druhý příklad, dělám analýzu pro jednu velkou společnost, která obchoduje s různými komoditami. Zajímá mě vývoj cen železa, zajímá mě vývoj cen zlata, uhlí, ropy a tak dále. Další ukázka by mohla být, chceme oslovit top 500 největších českých společností, potřebuji seznam a k tomu teda nějaké informace, kdo tam je CEO, kdo tam je CFO a co dělají a jestli má je cenu oslovat. Tenhle model se víceméně s příchodem té globalizace ruší a snaží se, lidi jsou tlačeni k tomu, aby si více jednoduché věci a to ty věci, které jsem i zmiňoval, jsou považovány za relativně jednoduché, dělali sami a po těch profesionálech chtěli něco, co má výraznou přidanou hodnotu, co si nemůžou sami najít, nebo co nemůžou najít v těch zdrojích, kam mají přístup a informační profesionál tam přístup má nebo umí s tím zdrojem lépe pracovat. Tady ten obrázek ani víceméně co demonstruje, takže přeskočíme. Ale tady je víceméně seznam těch nových služeb, neboli charakteristika těch nových služeb, do kterých se EY Knowledge po té globalizaci pouští. Když to vezmeme od začátku, tak je určitě kladen větší důraz na klienta jako takového, a to konkrétně na ty důležité klienty. Ono, když si potom uděláte analýzu každé firmy, a je to víceméně, nejde ani o consulting, kde o velké firmy, výrobní korporace a tak dále, tak zjistíte, že oni mají, dejme tomu, faktury 200 klientů, pro které poskytují služby, ale 60-70% těch tržeb jde z těch 10 největších. A když to potom znásobíte se toho měřítku, tak zjistíte, že máte sice 50 000 klientů po celém světě, ale jeden těch tisíc je opravdu zajímavých, stojí za to do nich investovat něco navíc, ne, že byste se o ty ostatní nestarali, ale tyhle chcete nějak proaktivně podporovat, chcete jim dát na vědomí, že jsou pro vás důležití, že se jim věnujete víc a dáváte jim k dispozici další zdroje, nejen to, co dáváte těm ostatním. Takže ten příklon těm velkým klientům, podpora těch priority accounts, tam hraje velkou roli. Začali jsme nabízet benchmarkingové služby, které se do té doby velice špatně zpracovávaly, protože jsme neměli data ze všech zemí. Díky tomu, že teď máme platformy, na kterých si vyměňujeme všechny naše zkušenosti, projekty a výsledky těch projektů, tak máme datovou základnu, díky které můžeme velice efektivně dělat benchmarkingové studie, aniž bychom využívali externích dat. Strategic Market Intelligence, což je právě ten research a analýza jako takové, se globalizovaly, takže můžete využít právě tu levnou pracovní sílu v Indii tím, že jim zadáte požadavek na zpracování nějaké studie v České republice, pokud to má smysl z hlediska jazykového a z hlediska toho regionu. Zavedli jsme právě ten helpdesk a zavedli jsme takový navigation help, to znamená, že abychom si uvolnili ruce právě na ty nové projekty, které nás čekají, snažíme se všechny ty jednoduché projekty
právě učit ty uživatele, pracovat s těmi zdroji a všechny ty jednoduché projekty převést do toho módu Navigation Help Only a musí si to zpracovávat sami, což si dokážete představit, že spoustu lidí to rozlítilo, zvlášť když byli zvyklí a měli tu zkušenost, že stačí zvednout telefon, zavolat a na konci ten nějaký člověk, který jsem v životě neviděl, mě do kterého dnes pracuje analýzu na to, které je odvětví nebo na kterou společnost a já se tím nemusím babrat po nocích, tak to bohužel už neplatí a spoustu lidí to naštvalo, ale myslím, že to je krok zpět. Určitě je to krok správným směrem a uvolní nám to ruce k tomu, abychom dávali tu větší přidanou hodnotu do těch jednotlivých projektů. A díky tomu, že využíváme tenhle Navigation Help a snažíme se uživatelům typu, aby se vše dělali sami, musíme proto mít samotné nástroje, musíme proto mít různé návody a právě proto se vynalezlo takzvaný EY Knowledge Community Homespace, což je víceméně takový portál, kam mohou naši zaměstnanci bez omezení přistupovat, najednou všechny rady, které databáze pro co využít, jak s kterými databázemi pracovat a najdou tam odkazy na všechny právě interní i externí zdroje a databáze. Potom si uvědomujeme velký význam SGM sektoru, takzvaný Strategy Growth Market. To jsou v podstatě země, které jsou zajímavé buď teď, nebo budou zajímavé za pár let, protože když plánujete svoji business strategii, tak určitě nemůžete uvažovat jenom v horizontu několika příštích měsíců, ale jsou to více méně roky. Takže dejme tomu, ta SGM se orientuje kromě těch trhů, které jsou zajímavé, kde se bude bojovat o každý dolar, nebo každé euro, nebo každou jen, nebo podle toho, co tam mají. Je to víceméně Čína, víceméně prik země, i když já osobně nepovažuji Rusko za součást BRICu, ale je to teda Brazílie, Rusko, Indie a Čína, ale kromě těchto zemí samozřejmě jsou to další rozvojové země, které budou zajímavé za pár let, nebo které už jsou zajímavé, ale ještě ne natolik, aby si zasloužili nějakou velkou pozornost teď, ale určitě si zaslouží. A to jsou země jako je Indonésie, Chile, Singapur a podobné země, které určitě budou hrát v budoucnu velkou roli. Dál jsme potřebovali vybudovat nějaké další platformy pro výměnu informací, nějaké různé digitální úschovny a tak dále, trošku dát smysl tomu našemu digitálnímu EY světu. My to nazýváme K-Web, tak K-Web. A K-Web to byla v podstatě sbírka asi 10 000 databází. Různě velkých, různě ztracených, neprolinkovaných, neaktuálních. A dokážete si představit, že to je opravdu moc. A to jsme ještě společnost, která každoročně vyhrává nějakou cenu za Most Admired Knowledge Enterprise nebo něco takového. A měli jsme tam 10 000 databází, ke kterým polovině z nich se nikdo nemohl dostat a ta druhá polovina byla někde neaktuální nebo už tam byla odkázána na něco, co už zase taky neexistovalo dávno a byl to hrozný nesmysl. A ta iniciativa sloužila k tomu, že se spousta těchto databází malých zrušila, migrovala se do větších, sjednotila se trošku a začalo to mít konečně nějaký rozumný systém. A samozřejmě jsme se začali orientovat i na podporu jednotlivých těch service line, začali jsme být více specializovaní nejen z pohledu odvětví, ale i z pohledu těch jednotlivých produktů, které nabízíme. To je, začali jsme se specializovat, někteří kolegové se specializují na audit, jiní na poradenství jako obecně, jiní na daně a já právě na to transakční poradenství. To je ještě tady trošku zmíněno více, že právě máme teď ty dedikované zdroje pro jednotlivé sektory, pro jednotlivé oblasti a to je, co s tím souvisí, i další věc, kterou bych chtěl možná zmínit tady na tom našem druhém, na té naší pomůcce, že z Generalist tam
špatně vidím, takže se omlouvám za které nedodělky. Se stává specialist. A je to víceméně věc opět, která se týká všech možných odvětví. Hodně se to projevuje ve vědě, kdy jsem učil někde, kdysi to byl fyzik a teď už má na starosti jenom takový velice niche obor, že tomu rozumí jenom on a pět dalších lidí na světě, ale funguje to a vyhovuje to a myslím si, že tahle specializace tady dosáhne ještě větší úrovně, konkrétně třeba v tom konzultingu, kde nebyla nějak zvlášť rozvinutá, tam ten informační profesionál, očekával se od něj, že bude umět všechno a znát všechno a znát ty zdroje, se kterými si poradí jednoduše a vysype vám na požádání analýzu těžebního průmyslu a druhý den to samé udělá pro oblast finančních služeb. Ono víceméně toho by měl být schopen určitě i dodnes, ale a kde by měl přinést tu edit value je v tom, že bude se specializovat, dejme tomu, na tu oblast finančních služeb a potom ty reporty, které vyrábí, nebude jen sumarizovat z různých zdrojů a z analýz reportů a z různých databází, ale dá k ním i ten svůj vlastní insight, bude se schopen bavit s klientem o velice takových specifických věcech v tomhle finančním světě a prostě bude to správný specialist, jak má být. Tady to potom, ty další body už nejsou nějak podstatný, abych z toho ještě vypíchl, že se snažíme oživovat právě tu znalostní kulturu, která si myslím v naší firmě trochu upadla z toho důvodu a u nás to bylo vidět obzvláště v té naší České republice. Je to s podílem, ale i tolik let po té naší samotné revoluci lidé neradi sdílejí své informace a mají takové nutkání říkat si, já jsem nad tím dělal týden, nad tuhle analýzou, nad tímhle benchmarkem a proč já bych ti to měl dávat, jako, jak si to měl taky, já jsem tady byl o víkendu a já to mám u sebe na disku a nikam to nedám. A bojovat proti tomuhle a bojovat za to, aby lidé byli schopni s těmi informacemi sami pracovat a sami si je nacházet a sami nějak analyzovat bez výrazné pomoci těch informačních profesionálů, to je jeden z hlavních úkolů našeho nového EY Knowledge. To jsou nějaká čísla, dokonce jsem viděl, kolik miliard dolarů ročně se propálí díky tomu, že v rámci jedné korporace si lidé nezdělují informace, takže to je takový to reinventing the wheel, že neustále teda dělají to samé znovu a znovu, i když dávno už to někde existuje. A já to číslo bohužel nevím, ale určitě bylo alarmující a zastrašující. Nemáte někdo náhodou představu takhle, kolik to bylo nějaká dávno to byla analýzka? A právě tam ještě services no longer available, to, co jsem zmiňoval, víceméně to, co byli všichni zvyklí, že jdou tady za nějakým lokálním, typicky českým, nevýrazným accountem, jako je ČES, to je relativně malá firma z globálního pohledu, a chtějí tu stejnou podporu, jako bychom jim dali, kdyby šli za IBM. A to bohužel, to je trošku nadneseno, to je trošku nadsázka, samozřejmě ČES je významná firma, ale víceméně z toho globálního pohledu není některá významná a tudíž ty služby se musely omezit pro to, abychom měli kapacity a zdroje na to poskytovat ty služby těm mnohem větším firmám. A potom z toho vykrystalizovali nějaké role těch informačních profesionálů. Když jsme byli CBK, tak každý víceméně dělal všechno, staral se o databáze, staral se o nějaké ty znalostní platformy digitální, dělal research, dělal analýzu a díky té specializaci, díky té EY Global Knowledge transformaci, teď má každý člověk jakoby určené své místo, využívá svoje schopnosti a zkušenosti na tom správném místě, teda aspoň by tak mělo být, bohužel
když tohle distribuje a určuje někdo, kdo je na druhém konci světa a nikdy vás neviděl, tak samozřejmě se to špatně klasifikují ty lidé do jednotlivých skupin, ale víceméně vznikly nám z toho takové některé týmy, které jsou specificky orientované na jednu činnost, nebo na jeden obor, nebo na jedno odvětví. Tohle víceméně není důležité procházet, to jsem vám jenom chtěl demonstrovat, že ta specializace jde vlastně vertikálně, horizontálně, není to jen po odvětvích, ale je to i po jakoby zkušenostech, když je někdo víc analytik, tak spadl do toho týmu Strategic Market Intelligence, když je někdo více orientovaný na ty platformy, tak se z něj stal nějaký content manager nebo nějaký deployment, digital platforms a tak dále. Když je někdo komunikativní a umí to s lidmi a baví ho to, tak najednou se z něj stal nějaký learning consultant. Když je někdo extrémní analytik, až takový, že opravdu dělá Christmas cards, posílá z Excelu, tak se z něj stal nějaký benchmarkingový specialista. To opět se stalo víceméně ze dne na den. Tohle ta globalizace přinesla, my jsme tím, že nám končí finanční rok na konci června, tak na konci června jsme byli CDK a 1. července najednou jsme byli EY Knowledge, každý měl jednu tu specifickou roli, dostal takový welcome package e-mailem, kde bylo změníte si podpisy, tohle je teď váš nový job description, tohle budete dělat, tohle nesmíte dělat a tak dále, takhle komunikujete s lidma. A víceméně ze dne na den proběhla ta globální změna, o které se hodně mluvilo, nikdo nevěděl, jak to bude v konečném důsledku vypadat. A najednou jsme druhý den měli těm lidem sdělat úplně jiné věci, odkazovat je někam jinam, na co nebyli zvyklí. A to vše v zájmu teda té specializace postupující. Tohle jenom, abyste viděli, jak se ta struktura trošku složitě konstruuje, když máte hodně těch procesů, hodně funkcí a hodně ještě oblasti, o které se musíte starat. A tohle jsou víceméně několik takových frází, které používáme proto, abychom lidi přesvědčili o tom, že ta globalizace je víceméně správná a až to tak má být. A taková ta sales, trošku část té naší práce, kdy si musíte obhájit své místo ve společnosti, kdy si musíte obhájit to, že máte na výplatní pásce nějaké ty nemalé peníze a že má celá ta globalizace smysl. Takže já bych možná to určitě nečet, ale víceméně jenom bych zmínil, že díky tomu, díky té globalizaci má teď každý ten důležitý account ve smyslu klient, jednoho knowledge advisora, nebo ten jednotný bod, na který se on může obrátit, takže ho neposílají od čerta ďáblu, ale vždycky se obrátí na jednoho člověka, respektive na jeden tým, ten zpracuje jeho požadavek, komunikuje s dalšími týmy, pokud je to nutné, a opět od toho samého člověka, kam on posílal požadavek, se mu něco vrátí a nedostává něco tamto, tamto, což se hodně stávalo v případech, kdy se řešily takové cross-country věci, protože ne vždycky máte jednu firmu, která operuje na jednom území, ale ve spoustě případů řešíte požadavek na firmu nebo požadavek od člověka, kterého zajímá celý region, a vy, abyste využili tu market knowledge, tak samozřejmě musíte pracovat s dalšími lidmi v regionu, a on potom dostává e-maily z Brazílie a z další části Jižní Ameriky a z Indie a z Japonska něco od vás, a ať si to teda nějak zbastlí dohromady, a to už se teď nestává, protože máte teda ten jeden centrální point of contact. Taky, což je dobrá věc, díky tomu, že jsme se globalizovali, jsme si uvolnili ruce na to, abychom vyráběli hodně takových solidarity kousků. My jsme byli poměrně na trhu takový lehce invisible v tom, že Deloitte, KPMG vyráběli publikace na všechno možné, a my jsme na to neměli ani moc tak kapacit, ani moc chuti, ale díky tomu, že jsme se tak globalizovali, spoustu věcí teď odmítáme, tak máme zase čas dělat něco jiného, a myslím si, že se nám to i vede.
Máme tady spoustu takových krásných, které já vám tady rozdám, z krásných publikací. My to říkáme slovo leadership, které dáváme jak klientům současným, tak klientům potenciálním. A zasahuje to víceméně všechny obory lidské činnosti. A slouží to teda k prezentaci společnosti a k nějakému podpoře těch projektů jednotlivých a hlavně podporuje to prodej těch našich služeb. Tak. S tím víceméně souvislí i ten třetí odstaveček, že ty informace, co z těch benchmarkingových analýz, můžeme používat k dialogu s klientem. Určitě. My teď jsme dosáhli toho, že jsme schopni všechny ty projekty, které nejsou confidential, nějakým způsobem nabízet, promotovat na našich stránkách toho EY Knowledge CHS i na dalších stránkách jednotlivých service line. A my jsme schopni velice kvalitně tu práci nějak sdílet s ostatními našimi profesionály, takže nic neupadne v zapomnění. A ono byste se dívali, kolik lidí to využívá a kolik lidí najednou zjistí, když si nechává posílat nějaké alerty, že se tam objevila nějaká analýzka na tohle. Ono jim stačí, že jim dojde ten název té práce nebo jednoduchý abstrakt té analýzy, kterou jsme udělali pro někoho. A oni najednou zjistí, aha, tohle by se nám mohlo hodit, tohle bych mohl prodat lesům, tohle bych mohl prodat tamhle nějakým papírnám, tohle bych mohl prodat tamhle, spíš nechci používat slovo prodat, to určitě ne, spíš jakoby, tohle bych mohl s nimi diskutovat a na základě toho by mohla vzniknout nějaká oportunita, nějaká příležitost pro nás, jak tam nabídnout další službu. A určitě je to něco, co to teď nebylo a naši klienti, naši interní klienti si to vysoce cení a opravdu je zajímavý, jak málo stačí tomu profesionálovi z jakékoliv service liney, aby si vyspřil a říct, to je zajímavé téma, a hned zavolá jednomu, dvěma klientům a na základě toho opravdu generuje nějaké ty další příležitosti, nebo aspoň utužuje ty dobré vztahy s těmi klienty. KPMG to dělá třeba tím stylem, že oni produkují každý rok velký přehled českých golfových příšť a zajímají se analýzou vývoje golfu v České republice a ve střední Evropě. Potom to probíhají na svých golfových turnajích. My jsme spíš specializovaní trošku seriózněji na nějaké odvětví energetiky, finančnictví a podobně. A tohle opravdu pomáhá. A to je jeden z těch hlavních důvodů, jak obhajujeme tu svoji existenci toho informačního profesionála, protože vy musíte dokázat, že jste protože nemůžete generovat nějaký zisk přímo, tak musíte dokázat, že jste schopni nějak přímo vygenerovat nějaký zisk, vygenerovat nějaký biznis, protože každý člověk, který pracuje v takovéhle firmě, samozřejmě stojí spoustu peněz a on si na sebe musí vydělat, musí se uživit a když pracuje v těchto službách, těch interních, kde přímo nefakturuje klientům, tak musí alespoň prokázat, že to nebyla teda moje práce, co jsem udělal na začátku. To nebyla moje práce, kterou jsem fakturoval, ale ta práce, kterou jsem udělal, ta vedla k tomu, že jsme vyhráli tuhle mnohamilionovou zakázku. A my dokonce máme i reporting pravidelný, kdy musíme na konci každého měsíce ty projekty shrnout, co jsme udělali. A přijít, tohle vedlo k získání zakázky za 5 milionů, tohle vedlo k posílení spolupráce a je tam v takzvané pipeline, je možnost dalších projektů. Tohle jsme použili jako část client deliverable, víceméně část té klientské dodávky, tak to nazvali toho klientského projektu. A díky tomu jsme získali tady $1 million. Je to víceméně tak, že snad kromě uklízeček u nás musí každý dokázat, že si ten na sebe vydělává. A pokud si vydělává málo, tak se mu to projeví na jeho každoročním hodnocení nebo na ukončení pracovního poměru.
To bych možná ještě teda rovnou zmínil ten náš papír. Že ta úloha se změnila od toho, že děláme všechno. K tomu, že neděláme teda téměř nic jakoby navenek, ale více mi je to ve skutečnosti tak, že se orientujeme jenom na ty projekty s vysokou přidanou hodnotou. A tady je zajímavý. Dostávám od těch client facing professionals, který pracuje teda s tím klientem a my máme na to takový speciální formulář, že my na konci každého odevzdaného projektu mu pošleme tomu našemu internímu klientovi feedback request, on ho vyplní a my měsíc asi potom ještě to follow-upuje, to, jak se to jmenuje česky, to zopakujeme tuhle otázku a co z konečného důsledku jste z toho měli, kolik jste na tom vydělali. My to musíme zamístit do našich tabulek. Je to trošku administrativně náročné, počítám, že ten proces se bude asi v blízké budoucnosti zjednodušovat, ale v současné době to funguje takhle, že musíme se teda ptát ještě dodatečně a díky tomu máme opravdu přehled a jsme schopni se ospravedlnit v očích našich šéfů i v očích těch právě client facing professionals, kteří, a to je taková válka asi všude jako v těchto společnostech, že jsou lidé, kteří vydělávají a pak se dívají na ty ostatní, jsou takový ty fee gainers, kteří získávají ty fee, a pak jsou takový ty fee eaters nebo ty fee burners, kteří právě to propalují tím, že dělají podporu, ať už je to facility management, ať už je to IT, ať už je to human resources, nebo všechny tyhle podobné oddělení, který se velice jenom těžko brání, my jsme se do teď taky bránili velice těžko, ale teď už jsme schopni prokázat, že fajn, nás tady těch našich, kolik, 5 zaměstnanců v České republice stojí 15 milionů ročně, ale my jsme vydělali 20 milionů. A to nemáme mít jakoby žádnou výrazně jakoby výdělečnou roli, naši role ve smyslu podpory, ale i tak prostě jsme schopni prokázat, že minimálně těchto 20 milionů prokazatelně jsme nějakým způsobem pomohli vydělat, i když to koneční číslo bude mnohem vyšší, protože jsme schopni zachytit jenom část těch projektů a ta pomoc, ta nepřímá pomoc v tom, že jsme vyprodukovali nějaký solving řešit, nějakou tu publikaci, která se otevírá před těm dalším klientům, to už nejsme schopni samozřejmě nějak tak zachytit. My jsme schopni podchytit jenom ty čísla, která se přímo vážou k nějakému specifickému projektu pro určitého klienta. Tady je zajímavá věc jedna, kterou bych zmínil. Ono se v souvislosti s krizí ve všech odvětvích snad mluví o tom cost cuttingu, o té úspoře těch nákladů. Každý dostal za úkol, prostě tady máš budget na ten svůj příští rok, ale je moc vysoký, tak ho skrouhnil o 20%. Tak ho skrouhnil o 20%, za dva měsíce se ozval zase někdo z UK a řekl, je to ještě moc, o další 20%. Musíš vyhodit nějaký lidi, nedá se nic dělat, tak se vyhodilo pár lidí a tak dále a tak dále. A takhle plošně se to omezovalo, i když jako by k tomu nebyl některý ze mých důvod. My jsme, teď mluvím čistě teoreticky, já trošku si vymýšlím, ale řekněme, že jsme měli v oddělení auditů 100 lidí, kteří pracovali 60 hodin týdně, protože práce bylo hodně, a my jsme z nich ještě 20 museli vyhodit, protože i když vydělávali všichni, měli takzvanou utilizaci, to znamená věnovali ten jejich čas, se z 80% třeba počítal na fakturách klientovi, ale i tak jsme museli propustit, protože to byla nutnost globálně. A to berete teď jakoby hypotetickou situaci, takhle tyhle čísla, která zmiňuji, to je právě s tím Gilbertem, a ty si vymýšlím, ale víceméně tohle se ani tak netýkalo té EY Knowledge organizace, a to je zajímavé. V tu dobu, kdy nastoupila krize, si spousta lidí uvědomila, že mít správné informace a mít je včas je extrémně důležité a stávalo se to každý týden extrémně důležitějším. A ta potřeba se stupňovala. Ono to, co
Vy jste 5 let zpátky, vy jste udělali nějaký report na odvětví, na společnost, na cokoliv. A věděli jste, že ty výsledky budou platit. Půl rok, dva. Nastoupila krize, vy jste udělali podobný report na stejné odvětví nebo na stejnou společnost. A zjistili jste, že ty výsledky platí týden, 14 dní. Jo. A v extrémním případě prostě měli platnost jen několik dnů nebo několik hodin. A tudíž investice do informací se projevila jako nezbytnou. A my jsme na rozdíl od všech ostatních jakoby těch našich souputníků v oddělení lidských zdrojů a v tom facility managementu a v tom IT a v těch dalších, co se starají prostě o chod té společnosti, najednou měli mnohem důležitější úlohu. A tudíž nás se ten cost-cutting ani tak moc nedotkl. Naopak, my jsme tam přišli další investice do externích zdrojů, další investice do těch znalostních platform, do technologií a podobně. A my jsme vlastně díky krizi získali mnohem víc peněz a jako jediný snad ve společnosti. Protože opravdu ta informace se teď cení mnohem víc. Já nevím, jestli máte nějakou takovou zkušenost, to by mě zajímalo, jestli jste to někde pocítili, jestli už někdo pracuje, nebo jestli má nějakou takový příklad pěkný, kde opravdu se prokázalo, že ty informace jsou zásadní. A já už začnu rozvádět, vlastně tak už tam to. Luxusní PO za takovouhle informaci, to mě fakt zajímalo. Ne, nikdo si neuvědomuje, jak ta důležitost těch informací včasných a přesných a jak se to projevuje nějak v reálném životě. Asi teda dvou slova, jestli můžu, určitě. Mě si mě slyší, tak je to dobrý. Já se nerad slyším. Máme rodinnou firmu, asi 60 lidí všeho všudy. A je to zahraní, ono se řekne nic velkého, ale děláme i realizace, zazeleňování dálnic a tak. A vyměnili se lidi nahoře, samozřejmě volby, a každý si vezme svý lidi. Takže je mnohem důležitější pro nás brát menší zakázky. A poslední dobou, za posledního půl roku se vyrojilo neskutečné množství konkurentů, víc jsou to třeba 2-3 lidi, kteří dělají spolu, mají vlastní techniku. A jako nám to dá strašně moc, když víme, kde, kdo. Ale je to taková šeptanda, no. My nejsme schopni to nějak zjistit, protože na rozdíl třeba od Německa u nás ten cech žádnej není. Takže my nejsme schopni to nějak zjistit, ale dělá to hodně. To je určitě důležitý. Děkuji. Ta znalost té konkurence, to je prostě zásadní. My jsme se tím nějak moc nezabírali, my jsme to právě dělali i na té úrovni téhle velké společnosti, tak trošku ad hoc. Někdo chtěl vědět, helejte, já jsem slyšel, že Deloitte bude dělat takovýhle workshop, takovouhle prezentaci nebo získá takovýhle projekt. Můžete mi hlavně něco zjistit? A z téhle situace, která existovala 5 let zpátky, se to najednou změnilo v to, že teď máme skupinu, která se jmenuje Competitive Intelligence, nebo oni se jmenují trošku jinak teď, ale víceméně Competitive Intelligence mají v popisu práce a celý den jenom zjišťují tyhle informace, celý den porovnávají, celý den analyzují, celý den právě obíhají lidi a zjišťují, jaká je ta šeptanda a snaží se získat co nejvíce o konkurenci, protože čím víc víte o svých v úvozovkách nepřátelích, tím samozřejmě líp s nimi můžete bojovat. A je to další příklad, dejme tomu to, že nás začali zajímat taky, protože ten úbytek toho biznisu tam byl evidentní. Spousta hráčů, kteří si nechali dělat audit od těch velkých firm, jako jsme my, nebo jako naši konkurenti, a jednou zjistili, že to je víceméně trošku komodita, ten audit, že tam jde o kulatý razítko, a je zajímavý, jestli za to kulatý razítko dáte 5 milionů, nebo jestli za to dáte 2 miliony, a za 2 miliony to udělá každá takzvaná sekvencí nebo butiková firma, mnohem menší, teď nechci BDO, to jsou zbytečně velcí, ale je to nějaká taková Tacoma a Mazars, a tyhle firmy, které jsou schopni udělat stejně dobrou práci a za polovinu ceny. Takže my jsme museli taky, jako všichni ostatní, začít se pídit po těch menších projektech, které pro nás do té doby nebyly moc zajímavé. Začali jsme se víc zapojovat do výběrových řízení, do tendrů vypisovaných státem a dalšími společnostmi a zjišťovat informace
o státních zakázkách nebo vypisovaných veřejných výběrových řízeních, to vůbec není legrace. To je, a když máte některé výběrové řízení týden, tak ono se potom projeví jako životně důležitý mít právě už tu šeptandu a vědět, tady se něco chystá, tam asi nějaký takový projekt bude. Oni až to vypíšou, jde na to krátkou lhutu, se většinou taky dělá kvůli tomu, aby to vyhrál někdo, koho už má vytipovanýho, to viděl už měsíc dopředu, že tohle výběrové řízení bude, má to nachystaný šuplíku a pak to podá, že jo. Ale když opomíneme tyhle věci, tyhle skandály s těmi výběrovými řízeními, tak budeme to brát tak, jakože něco takového, tyhle podvodní jednání neexistuje, tak stejně, když máte na něco 14 dní, je to velká věc, těžko dokážete vypracovat takovou nabídku a se sbírat takový materiály, které prokazují tyhle zkušenosti v těch 14 dnech, a když o tom víte měsíc, tak jste mnohem lépe uspůsobení k tomu podat kvalitnější a nabídku s mnohem větší šancí na vítězství. Takže to je jenom několik ukázek toho, jak ty informace jsou životně důležitý a jak si nás začínají lidé víc a víc cenit. Takže já bych k tomu cost-cutting na těch všech ostatních frontách doplnil, že jsou větší investice do znalostí. Bohužel to teda nesouvisí moc s investicemi do lidí jako takových a do jejich výplatních pásek, ale to je asi všude stejné. Tak. Jak jsme tam s časem? A tady je ještě jednou zdůrazněno to, jak my vlastně teď operujeme. A my máme nějaké takzvané high-touch accounty, což je seznam asi 400 největších firm na světě. Počínají takovými společnostmi jako IBM, Hewlett-Packard, Volkswagen a tak dále, tak dále. Přes takový firmy, o kterých jsme nikdy neslyšeli, protože jsou někde ze Skandinávie, dělají něco specifického, ale mají ohromný obrat a jsou to naši velcí klienti, tak těm se právě poskytuje ta proaktivní podpora a je hned vidět, jak si utužujete lepší vztah s tím klientem, když mu neustále, třeba na měsíční bázi mu posíláte nějaký update, zcela zdarma, ono se to rozpustí do těch dalších fíček za ty služby, co děláte, ale posíláte mu něco, nějaký měsíčník a říkáte, v tomhle vašem industrii se událo tohle, tyhle konkurenti jsou na tom takhle, tohle je oportunita, kterou můžete využít a my vám s tím samozřejmě velice rádi pomůžeme. A prostě ten proaktivní přístup těm několika set největším vybraným společnostem velice utuží ty vztahy s těmi klienty, omezí to riziko toho, že ten klient se bude chtít přiklonit k jiné firmě a bude si tu analýzu chtít udělat od někoho jiného a zvýší výrazně ten objem poptávaných služeb, protože tím, že tomu klientovi oznamujete ty různé oportunity v těch různých segmentech jeho podnikání, tím zároveň vyvoláváte potřebu objednávat si nějaké to poradenství a když už na někoho upozorníte, když už nějakou společnost na něco upozorní, to, co by mohlo být zajímavý, tak oni nemají potom potřebu jako se zeptat někoho jiného nebo se přišli sami, ale oni s tím přišli, oni to vědí, oni určitě vědí, co se bude dít, tak si to necháme zpracovat od nich. A se sazbami, které se pohybují v útělech velkých projektů, a to jsou sazby, která má každá konzultační firma od 200 do 600 dolarů za hodinu, někdy i víc podle projektu, je potom ta investice do pár hodin na vypracování nějaké té analýzky, která potom generuje milionový zisk, velice, velice jednoduše ospravedlitelná. Takže to je jedna ta podpora těch high-touch accountů, potom to jsou high-impact, to podporujeme, když se dělají velký nabídky globálního charakteru nebo nějakého sub-area nebo area charakteru, kde je zapojeno víc zemí, když jsou nějaký tzv. High revenue opportunities, kde prostě je to nabídka, která není pro našeho výrazného klienta, ale je to jako takový projekt vysoce ceněno, co se týče zisku, nebo když je něco
se musí time sensitive, musí se to rychle udělat a nejsou schopni ty naši client facing professionals to zvládnout sami, tak se na nás obrátí o pomoc a ještě se mi nestalo, že bych někoho jakoby odmítl vyloženě, ale když dělal něco důležitého, to takováhle situace nenastala, snad ještě jiný nenastane. A zbytek právě toho, co není nějak takhle extrémně důležitého, se právě převádí do toho self-service guided, self-service módu, kde se odkáže, podívej se na eBay Knowledge CHS, podívej se do téhle databáze, zpustáme to, tady zjistíš něco v ISI, něco ve faktivě a ty to zvládneš určitě co, poplacat po rameni. A kdyby něco, tak volej v případě krize a já ti s tím pomůžu, ale tohle bys měl zvládnout sám. A ono, když toho člověka neudělá to blbečka, ale tak jako trošku, tohle to je jednoduchý, to je jako snad poměrně chceš, aby dělal tyhle věci, tak oni to slyší jednou, slyší to podruhý a pak se to časem naučí. A to je jeden z dalších diagramů, který vám v podstatě nemusím nějak ukázat, ale jenom abyste pochopili, že je to opravdu těžký udělat tu strukturu. I když jakoby v EY Global Knowledge celosvětově pracuje asi 700 nebo 800 lidí, tak i tak je složitý udělat tak propletenou strukturu, která jde vertikálně i horizontálně a uspokojí všechny požadavky. Tohle je ukázka toho našeho EY Knowledge CHS. Já si použiju tady tu svoji kouzelnou tušku. A já vám ukážu, jak je to velice jednoduše přešeno. I want to, klikneme, objeví se drop-down menu. Ukážu na druhé straně, asi jste si všimli. Objeví se drop-down menu, I want to, analyze company, analyze industry, know something about our competitors, benchmark something, get help, cokoliv víceméně, velice user-friendly rozhraní, a která vás potom dále naviguje na jednotlivé databáze, nebo na jednotlivé produkty, nebo na jednotlivé interní stránky. Tady jsou potom tooly od toho, že si vyhledávají lidi reference po celém světě dostupné, že si vyhledávají právě ty oborově orientované analýzy, že si vyhledávají specialisty v jednotlivých zemích. Ono už jenom mít ve 150 tisících lidech nějaký trošku přehled a vidět, kdo co dělá, to není vůbec jednoduchá věc. A dokázat ještě, aby když přijde nějaký specifický dotaz, se našel ten správný profesionál, ať už je někde, ať už je v Číně, nebo ať už je v Severní Americe, ale uměl udělat přesně to, co chci, a to je důležitý, protože nikdo, žádná země nemá specialisty na všechno, tak si právě takhle půjčujeme. Takže najít správného člověka, už tohle je prostě úkol nadlidský a je to jeden z třeba úkolů EY Knowledge, aby byli schopni přijít v tuto chvíli, co kdo umí. Takže vidíte, že ty úkoly toho EY Knowledge, toho informačního profesionála jako takového v současné době, jsou tak široké, že to nejde jenom o analýzu, research, ale víceméně taky musíte vidět všechno, nebo musíte někde to najít. Tady jsou potom projednotlivé ty naše service line a projednotlivé sektory industry, ať už je to automotive, biotechnologie a podobně, tak tam najdete spoustu zajímavých věcí. A tady accounts, tam najdete právě informace pro těch, dejme tomu 400 nebo 500 největších společností. Tak, to byla ukázka toho, jak to EY Knowledge CHS vypadá ve skutečnosti, když už jsem o tom mluvil. A tady jsou jenom několik ukázkových takových příkladů, že co ty naše produkty, které jsme deployovali v posledních letech, nebo v posledních spíš měsících respektive, nebo to naše snažení, čeho jsme dosáhli. Já tady to nedokumentoval, je trošku složitý, abych to vysvětlil. Díky těm novým solid řešením, některé jsem vám nazval na ukázku, jejich velká předa, už máme spoustu následovačů na sociálních sítích, abych to tak nazval slušně, ono v tomhle biznisu to číslo se nemusí zdát velký. V porovnání s tím, co tam má teď Jagr nebo podobní lidé,
na Facebooku, na Twitteru, ale v prostředí toho konzultingu, toho velkého biznesu, máte jistotu, že tak polovina těch lidí určitě budou klienti nebo potenciální klienti a je to poměrně velké číslo. Taky EY Knowledge vymyslela a uvedla do provozu takzvanou EY Global Credentials databázi. Díky tomu, tím, že se hlásíte na určité projekty do společnosti, musíte prokázat, že už s tím zkušenost máte. Že s tím zkušenost máte buď tady v České republice, nebo kdekoliv jinde v Evropě, že jste dělali tak velké projekty v takové části, v takovém odvětví, a to nikdo třeba neuměl. Jako, ono to zní zvláštně, ale třeba jakoby neexistuje žádná taková databáze na úrovni globální Ernst & Young, která, kam byste se mohli podívat, zjistit všechny projekty, které se by dělali u nás. Nic takového není a nic takového nemá ani jiná společnost, ale nějakým takovým společným úsilím s financema a s dalšími složkami těch internal services se nám povedlo vyrobit něco, co se jmenuje EY Global Credential databáze, a kde jsou ty největší projekty, těch několik, dejme tomu tisíc nebo desítek tisíc největších projektů zaznamenány za historii, dejme tomu posledních 5 let, kde to má cenu. A díky tomu můžeme teď velice pružně reagovat na ty nabídky, můžeme v podstatě klientovi, když se s ním bavíme po telefonu, dokonce obratem už říct, jo, my jsme tohle dělali v Norsku a tam znám jednou super člověka, i když ho neznáte osobně, ale vidíte ho někdo napsanýho nějakýho Jurosena Ivansona, a vidíte, jo, to dělá Ivanson, tohle jsme zvládli, to jsme dělali pro toho klienta a bylo to super. A ten klient, když už se s ním takhle bavíte i po tom telefonu, jo, vám volá s poptávku, jestli náhodou něco specifického, co chce, jestli nevíte, kdo by to mohl dělat, jestli s tím nemáte nějaké zkušenosti, tak jenom rychlým pohledem na téhle Global Credentials databáze jste schopni v podstatě okamžitě vyhrát tu zakázku. To je něco fantastického a je to velice oceňované. Opět benchmarking, když využíváme nějaké kritické data, tak jsme schopni velice pružně vyrábět různé benchmarkingové analýzy bez toho, aniž bychom si to museli zadávat někde u externích firm nebo to brát z databáze jako ABQC, kde to mají všichni, ale jsme schopni benchmarkingové data vyrábět v podstatě z našich vlastních zdrojů. Potom, dejme tomu EY Knowledge, se stará i o něco, co se jmenuje Live Meetings, což je víceméně virtuální tréninkový nástroj, a my díky tomu jsme schopni trénovat ne naše vlastní zaměstnance, ale i zaměstnance klientů a ušetřit jim spoustu nákladů s tím, že buď ten klient, respektive zaměstnanci, musí cestovat k nám, nebo naopak. Což teda je v neprospěch těch zaměstnanců klienta, protože oni to většinou vítali jako dobrou příležitost. Zvlášť když se jednalo třeba v Human Capital nějaký training, tak to vítali jako dobrou dovolenou, a teď už se posadí před počítač a mají to všechno dodané ve stejné kvalitě, ve stejné formě, jako kdyby jeli někam na týden dovolenou do Prahy nebo do Londýna a podobně. Toyota, dejme tomu, využívá náš e-room, což je zase opět věc vyvinutá skupinou EY Knowledge. Je to víceméně nástroj pro komunikaci s klientem, kde můžete sdílet své kalendáře, na jakých projektech se pracuje, můžete tam sdílet pracovní dokumenty, můžete tam sdílet nějaký komentovat jednotlivé fáze toho projektu, nahrávat klientovi nějaké studie, které se mu hodí, a obecně mu v podstatě opět dát něco navíc, než nám dává konkurence, protože i když konkurence má podobná řešení, tak není nic tak komplexního, jako je ten náš e-room, a nic nenabízí takovou vysokou míru personalizace, jako ten e-room. Opět tady je ještě teda nějaká ukázka toho, jak je ten e-room šikovný. Důležitý je, a s tím se asi setkáváte i v každé práci, kde jste už někdy byli i na brigádách, když nemáte uznání od šéfu, tak se jen těžko dosáhnete nějaké podpory při vašich projektech, těžko dostanete
vyšší plat obecně těžko se udržíte ve společnosti. Ono je víceméně někdy s nadsázkou přičeho jedno, co děláte, jestli je to blbost nebo ne, ale musíte vždycky to mít jakoby od šéfa schváleno a šéf to musí ocenit. To je ten rozhodující element té společnosti a když to neocení šéf, tak je jedno, že to ocení jako vaši kolegové, to vám nepomůže, protože ten šéf je ten, kdo vám dává peníze, kdo vám dělá annual review a tak dále. Takže zajistit si některé takové komentáře, některé takové názory vašeho leadershipu je vždycky zásadní a potom se s tím můžete ohánět při všech možných příležitostech. Ono stačí vám, že to je tomu 5 let starý, ale furt jako to je platný, jako to někdo se neptá, jo, kde tohle, to jsem neslyšel, že má takový názor, no, 10 let zpátky, ale jako je důležitý, že to má někde zaznamenaný, že mám nahranýho, nebo že mám od něj nějaký e-mail, kde to takhle komentuje a díky tomu potom se v mnohem silnějším postavení při vyjednávání různých zásadních věcí. Protože ten biznis je v podstatě furt jenom o vyjednávání. No a to jsem takhle shrnul víceméně tu naši novou EY roli strukturu, to, co chceme dosáhnout. A evidentně doufám, že si věnoval dostat prostoru k tomu, jak to fungovalo předtím, že to bylo pár lidiček takových, kteří dělali všechno v České republice, takových pár lidiček bylo v Německu, v Rusku a tak dále, ani nějak moc navzájem se neznali, nějak si nedokázali moc výrazně pomoct. A teď se ze dne na den prostě situace změnila, EY Knowledge funguje jako globální celek, jako jedno tělo takzvaně, a jsme schopni zajistit víceméně všechno, aniž bychom měli víc práce a získat větší ocenění, aniž bychom dělali něco extrémně navíc. A víceméně, když mám problém se staffingem, když nemůžu najít jakoby lidi, kteří by ten projekt udělali u mě v České republice, tak fajn, jako proč by nemohl udělat analýzu na automobilový průmysl v České republice nebo z Indie. Dám mu poskytnu dokumenty, většinou všechno důležitého je v angličtině. Když to v angličtině není, tak Google Translate už je na takový úrovni, že s tím textem může pracovat víceméně kdokoliv. A já už potom se na to jenom podívám na tu kostru, okomentuju, dám tomu nějakou přidanou hodnotu, poskytnu nějaký insight, jakoby díky tomu svému lokálnímu přehledu o trhu. A strávím na tom zlomek času, než kdybych to samý dělal sám. A přitom jakoby mě to vyjde mnohem levněji, protože cena hodiny toho profesionála v Indii nebo někde jinde je mnohem levnější než cena mý hodiny. Tak, jak jsem se vůbec nedostal k tomu, že bych se ptal? Asi se tak já poslouchám. Ale ještě jsem chtěl zmínit, že se tady chud zavírá. Já se vrátím k tomu dokumentu a tady možná ještě trošku zainspirovat nad tím, jestli dokážete z toho, co jste slyšel, nebo spíš z vlastní zkušenosti, teď nějak odhadnout další takové věci, jak se změnil ten inflační průmysl, nebo respektive jak se změnila role toho inflačního profesionála v těch velkých zkušenostech. Nebo já se tam takhle ještě prvně. Má vůbec někdo nějakou zkušenost jakoby z pozice analytika nebo rešeršera, nebo informačního profesionála jako obecně, ať už se jedná o analýzy, nebo vývoj nějakých platform, nebo udržování platform, nebo content management, nebo cokoliv v nějaké takové společnosti jiné než knihovně, kde je to trošku asi malinko jiný smysl té práce. Prosím? A vy jste jenom, já jsem pochopil, že vy jste taková směska jakoby všech ročníků, jestli se nepletu. A má už tady jakoby vůbec někdo pracovní zkušenost? To by se zasloužil tušku možná, ty lidi, co mají.
zajímavý. A jsem tam teda takovou ještě takovou vychytrávou otázku. Z toho, jak jsem tady teď zmateně povídal tu hodinu, ono to nebylo moc rozumitelné, co ten vlastně člověk jakoby infrační profesionál v té velké firmě dělá a jaká je jeho úloha, jaký je jeho job description, ale určitě je to práce, která je hodně zajímavá. Myslím, že je velice rozumně ceněná, že takový správný infrační profesionál z pár lety praxe těch svých 5 míst na výplatní pásce má. Pardon, 6 míst, tak. Což jakoby v knihovně se tak těžko dosahuje. Tím zase nechci určitě někoho odrazovat od knihoven. Je to samozřejmě vykoupeno tím, že 40-hodinová pracovní týden je něco nám hodně vzdáleného. Většinou se to třeba pohybuje mezi 60-70 hodinami týdně. Jdeme tomu 10 hodin, 11 hodin každý den, plus jeden den o víkendu. Když jsem to takhle tady zmiňoval a mluvil o tom, zaujalo někoho to vyprávění natolik, že se bude teď zajímat o to, jaké vlastně ty role těch, nebo jaké možnosti v těch institucích velkých komerčních, ať už průmyslových nebo konzultačních, jsou, že by se chtěli vydat touhle cestou toho information professional v podobné společnosti? A teď jako, já uvažuju, že těch lidí, co chtějí pracovat v knihovně, tady moc není. Těch lidí, co pracovali tady, jsem viděl dva asi. Těch lidí, co chtějí dělat v nějakém průmyslovém podniku, respektive v konzultační společnosti, pracovat s informacemi, je tady jeden nebo dva. Mě teď zajímá, vy ještě v tom nemáte vůbec jasno, nebo vidíte úplně jinou před sebou kariéru? Tak můžeme hlasovat. Kdo ještě v tom nemá vůbec jasno? Radši. Aha. Zvláštní. Je fakt teda, že mě by tak nikdy napadlo, jak skončím. Jo, a já jsem takhle nějak tak skončil po škole, já jsem se vlastně ještě při škole živil trošku tím, že jsem dělal různé analýzky a různé takové studie, aby měl člověk na pivo, tak a nemusel na koleji nechávat přespávat jako za 50 Kč na Spartakiádní lůžku, tak bylo jednodušší věnovat jeden víkend nebo jeden týden tomu, že se dělala nějaká analýza a pár tisíc toho bylo. Ale taky mě to udělalo, teda, protože já jsem nikdy neměl rád matematiku, ekonomii, mě se to hnusilo tyhle obory, možná proto jsem skončil na téhle škole. Ale v konečném důsledku vlastně, když si to uvědomíte, tak to je velice zajímavý obor. Pracovat s těmi informacemi ekonomickými je velice zajímavé, výnosné. Práce bude vždycky pro všechny. Já mám třeba hrozný problém, já už půl roku scháním člověka, který bude jako v mým týmu pracovat. Jo. A ty lidi vůbec nejsou. A když mi chodí jakoby CVčka, tak to jsou samý takový pofinérní různý sales reprezentativ z takových společností, jako je GFK, ale oni nemají vůbec jakoby žádnou zkušenost takový rešeržní, informační, oni neumí pracovat se zdrojema, oni neumí kriticky zhodnotit zdroje. Já jim dávám za úkol jenom, a mě nechci vidět, dokávat mi neudělají jakoby u nás naše HR si chudne, a dám jim za úkol, udělejte mi za hodinu profil plzeňského prazdroje. Je jedno, že jste nikdy nepracovali s elektronickými informacemi nebo s těmi specifickými zdroji, které my máme tady. Používejte Google Publicly Available Sources, ale udělejte mi profil na stránku, to úplně stačí za tu hodinu, pro našeho partnera, který jde na schůzku s plzeňským prazdrojem, kde ho přesvědčilo o tom, že naše služby jsou dobrý, ať nabídne mu cokoliv, ale jakoby dejme tomu, že o té firmě nemá vůbec žádný povědomí. A já myslím, že to zadání, které ještě trošku jakoby dává větší smysl, je delší a tak, a jde víc do detailu, tak je poměrně jasný. Jako normálního člověka, a já myslím, že každého absolventa tady v téhle fakulty a tohle oboru by napadlo, fajn,
řekneme mu, kolik má zaměstnanců, jaký má obrat, jakou má jednou výtoč, kolik má poboček, kolik má těch brandů, jak se to jmenuje česky, no, kolik těch piv má, jaké ty pivovary, kde to vyrábí, kdo teda tomu šéfuje, jak se jmenuje ten finanční ředitel a tak dále. To jsou všechno informace, které dokážu najít za 10 minut. No. Všechno je víceméně na jejich stránkách, ve výroční zprávě, ve financial statements, jakoby v obchodním rejstříku, všechno je jednoduše dostupný. A dejme tomu z 20 lidí, kteří dostanou tohle zadání, a to jsou lidi právě i, kteří prezentují se v CVčku, že mají nějakou jakoby research experience, nějakou zkušenost informačního profesionála, tak oni mi dodají jako 5 stránek, kde je napsáno, že Plzeňský Brother vznikl v roce 1426, blablabla, a na 5 stránkách rozebírají postupně 100 let jejich historie a není tam vůbec napsáno nic. Ani jedno, jediná informace o tom, kolik tam pracuje lidí, nebo kolik jako vydělávají. To mě naprosto fascinuje, to mi připadá normální tohle. A díky tomu já vidím prostě ohromnou možnost pro vás, s tím, že vy dostáváte takový prostě kvalitní, komplexní, kombinovaný vzdělání v tomhle oboru, tak tady se uchytit, protože práce s informacema je to, co s vám určitě byl jiný, že to není žádná lopata, to je sedíte si u počítače a pak si s někým jdete na kafe a povídáte si, proberete to. A zároveň je to prostě vysoce oceňovaný. Ten člověk, který tohle umí, tak je prostě, já je dokážu spočítat na prstech jedné ruky v podstatě v České republice, kdo je nějak dobrý, výrazný a je to děsný. Tak to byl jenom takový postes. Já nevím, kolik máme ještě času, už asi. Už se nám to asi chýlí. 10 minut. Tak, otevírám diskuzi. Nějaké dotazy o tom, co vás zajímá, co vás napadlo v průběhu té hodiny, co byste se chtěli zvědět, co byste chtěli slyšet? Mě jenom tak napadlo, jestli to, co jste říkal, by nešlo dělat třeba v 10 lidech a měli byste 2 dny volná a třeba polovinu té 6-místné částky. Já bych nechtěl tu polovinu. Já jsem se ptal, jestli by to šlo, ale tak ne. Šlo by to. Takhle, ono to je zrádný. Ono samozřejmě... Jakože ten trend té firmy, aby vás bylo prostě 5 a abyste jeli naplno, jestli jsem to úplně dobře pochopil. Tak. Víceméně, když jste vytížení na 100%, tak jste jako... nejste úplně vytížený. Jo? A to je víceméně záležitost asi všech zaměstnanců recent nějakých dalších podobných poradenských firm, že víceméně 100% vašeho času, respektive teda 40 hodin týdně, je málo. Jo? Za to, že můžete pracovat v tak prestižním prostředí, pro tak prestižní společnost, musíte odvádět něco víc. A i když najmeme dalšího člověka, mě se uvolní ruce, dejme tomu na něco jiného, tak jsou zase další projekty. Vy díky tomu propracovanému systému reportingu vaši šéfové, kterých je několik, dejme tomu, po celém světě, vidí, že vám utilizace, respektive pracovní doba, spadla z těch 65 hodin na 45, když jste ho nemocnej, nebo co s ním je. To je takový ten klasický forek, jak někdo třeba v oddělení daní, teď tam nějaký človíček chodí do práce na 9, odchází v 4:30 a když se dostane jeden den, tak všichni dělá takový když se dostane druhý den, tak je nějaký divný a tak, a když už je to asi 4. nebo 5. den, tak jdu za jeho šéfem a ten se na ně potom příští den došlápne, tak ale to není normální, jako ty chodíš do práce v 8:30, v 9, jo, a v 5 odchází zase, co to je, když já mám dovolenou, jo, a to je, myslím, fakt, který jako by vystihuje bohužel tohle prostředí. A přiznám se osobně, že nevím, proč to tak je. Asi prostě z vás ti všichni maximum vědí, že ta
úmrtnost je tam poměrně velká, že ta životnost toho člověka je krátká. Ono tak ve skutečnosti je opravdu, že 4-5 let maximálně tam ty lidé vydrží, za tu dobu si vypracují nějaké postavení, získají nějakou zkušenost, můžou si napsat něco do životopisů a s firmami, jako je právě Ercent, jak získávají mnohem větší prostor potom získat další práci. Spousta lidí přichází na klientskou stranu. Spousta lidí dělá na nějakém finančním auditu někoho, a nevím, Skanska, Škodovka, a mají tam potom tak dobré kontakty, když to děláte druhý, třetí rok, ten audit, a oni u vás vidí, že jste pojede se spolehlivý, tak se stane, že vám nabídnou prostě práci. A víceméně dostanete srovnatelné nebo i lepší peníze a víte, že ta pracovní doba je normální. Jo, je tam třeba 40-45 hodin, ale víceméně ten trend těch konzultingových firm je, je opravdu vás vyšťavit asi netová. A i když se všichni kryjí těmi slovy, že people jsou naše největší assets a jak se o ně staráme a že ta work-life balance, že to je hrozně důležitý, tak já takový pocit nemám a myslím, že spousta lidí by smýšlí podobně. Ono, ještě nevýhoda těchto informačních profesionálů je, že consulting je hodně nárazová práce, hodně sezónní práce. Auditový profesionál, ten, když po novém roce, do konce dubna, než se odevzdávají všechny ty výroční zprávy a tohle, tak ten prostě dělá 80 hodin týdně. V létě má 40 a je v pohodě a nemá do čeho píchnout. Tak jo. To samý s daněma. Kdo dělá corporate tax, tak prostě má dvě sezóny že v roce, když se odevzdávají v březnu daně a když se potom odevzdávají v červnu. A potom jako další rok, tak jako dělá business development a jezdí na tréninky a takhle, jo. Bohužel my z toho pohledu toho informačního profesionála my máme tu sezónu furt. No, to je takový nešťastný trošku zaměstnání, jo, v tomhle pohledu. Dobrá poznámka, já myslím, že v případě téhle společnosti nebo podobných společností je to o správně nastavení procedur, že tam se to musí řešit procedurálně. V podstatě ty uděláš nějaký projekt, ať manažer ti to nepodepíše, dokud ty neuploaduješ tady ty file tam do té databáze, dokud to neuděláš abstrakt a dokud nepošleš něco tamhle, to workflow se sleduje. A do té doby, já ti nepodepíšu, že si ten projekt prostě dokončil, do té doby nedostaneš svoje evaluation, svůj feedback, dokud to tam prostě takhle nebude standardně všechny dokumenty budou na místě, všechno, co jsi vyrobil, bude se někde tady sdílet. To je asi, si myslím, jeden z hlavních motorů toho, jak to sdílení asi funguje právě v těch společnostech, kde je tak vysoká úmrtnost a kde je nesmírně vysoká a jakoby ta kompetitivnost, ta bojovnost vůči ostatním členům toho týmu. Že? Tam každý víceméně, když pracuje jako tým, tak tam každý dotřebí, že jde sám na sebe a že je vás pět seniorů v týmu a jeden se může stát příští rok manažer. Takže i když tak jakoby navenek nevypadá, jsou to smalený týmy, jsou to fajn kluci, kteří spolu chodí do hospody a podobně, tak stejně jim neustále někde v hlavě vrtá to, že já musím tady bodnout dozad tohle, aby se ze mě stal ten manažer, jakože já už nechci být příští rok senior. Já dostanu dvojnásobek platu, já dostanu služební audinu a tak dále, tak dále. A jo, a takže víceméně
i když tam ten tým funguje a funguje rozdílně v jiných odděleních, záleží na tom, kdo to vede, záleží na tom, jak si ty lidi sednou opravdu, tak znám spoustu týmů, kteří jsou fakt smelení, freshy na 110%, jezdí spolu i neformálně, prostě na víkend, na kolo někam, aniž by museli, aniž by někdo nutil, ale je opravdu, si myslím, že z globálního pohledu, když to vezmeme plošně, tak mít správně nastavené ty procedury je prostě zásadní pro to sdílení těch znalostí. Prostě musíme ty lidi domutit. Je to smutný, ale asi to jinak nepůjde. No. Což bohužel u nás nefungovalo moc, že ty procedury tady nebyly nastavené v té naší střední a východní Evropě. Třeba v Německu to šlapeno, tak tam hordnuk muss sein. A tam to jako frčí, jo, ale u nás to nebylo, teď se k tomu dostáváme, situace se zlepšuje, ale je to prostě takový trošku násilný přišení nátlakem. Se snažíme donutit ty lidi, aby to, co vyrobí, nějak nasdíleli, jinak budou mít problém. To je bohužel taková metoda toho biče, kde nějak ten trošku cukr chybí, protože tam žádný bonus za to nedostanu, že to tam dají, ale když to nedají, tak je někdo klepne přes prsty. Pracujete vy? No, já už jsem na hranici životnosti a víceméně už jsem ji překročil. Teď skoro okolností letím právě, to vás to přináší na internet, no, ani nesleduje. Letím, doufám, letím do Amsterdamu, musím vyslechnout jednu jinou nabídku a možná, doufám, že to sleduje někdo od nás. A že už těch 5 let už je hodně a ono potom je to opravdu náročný životní styl. Děláte 5 let a to, že dostanete prostě, že vám přihodí 10-20 tisíc navíc jako k ročnímu hodnocení, to není rozhodující potom už. No, to už nespraví ty peníze ani a to už je člověk tak vyšťavnej. My třeba máme možnost, jeden z benefitů je, že po 5 letech práce si můžeme vzít rok volna. A takže asi počítaj, že když je dobrý, tak mu dáme rok volna, on se jako zregeneruje, on na chvilku si někam zaleze do džungle, tam se spraví trošku a pak zase dalších 5 let může makat. Ale je to fakt náročný, takže lidi, když mají ty chvilky volna, tak se pak ničí takovýma věcma, že jako buď někdo flastá, někdo běhá, já lítám, jsou vždycky, každý má nějakou takovou svoji úchylku a aspoň má něco, o čem se může bavit potom při obědě, kromě business věcí. To je... Záleží jak jde, já myslím, že to je hodně i rozdělný národnostně, že v Čechách docela jo a jsou schopni těm rodinám, a to k tomu přispívá i to náš sociální systém, protože něco jako rodičovská dovolená víceméně v jiných státech neexistuje, tam existuje těch klasických 6 týdnů nebo kolik to je, a potom někdo, že nějaký rok, dva, tři nebo doma, to nefrčí, takže třeba moje bývalá šéfová, která byla z Aten, tak s tou jsme diskutovali nějaký projekt, ona potom mi říkala, já budu muset je do porodnice, mě začít nějaký vztahy, tak říkám OK, tak odjela, to jsme se povedli takhle večer, v noci porodila, druhý den dopoledne už mi z BlackBerry posílala nějaký update, nějaký e-mail reagovala, co se musí udělat a takhle. Jo, takže a to je, myslím, docela v tom Česku to frčí hodně takhle, zvláště v poslední době, kdy ta situace tam není valná a každý se snaží udržet si práci, protože by už pak žádnou podobu dostat nemusel. A u nás je to mnohem volnější a tam tady vím, že lidi mají rodiny. Viděl jsem teda nějaký děti jako běhat po kanceláři, tak jako z toho usuzuju, že mají. Že s tím biznisem hrozí, ale furt je to levnější ten refreshment těch znalostí, než zaškolovat novýho člověka. Furt ta investice je lepší, než nabrat absolventa a už jenom všechno znovu ty naše procedury jako a podobně. A jak dlouho trvá, co se školí? Tak jaký době zašel, jak to
Já už jsem jasný, když tu termosku, co? No, záleží, jak co pracuje, v jakém oboru pracuje, v jakém odvětví. A máme třeba profesionály, kteří jsou z Power Utilities, jakoby z oboru té energetiky. A ta energetika je všude tak hrozně složitá, zvláště u nás. Teda regulatorně, tam se traduje na spoustě úrovních, tam je díky unbundlingu je oddělený transmise od generace té elektřiny. To je tak hrozně složitý odvětví, že tam opravdu člověk jenom 2 roky se učí prostě, jak to funguje v té energetice. Pak teprve to trošku pronikne a je schopen se s někým bavit. Jo? Audit zase asistent, který nastoupí po absolvování studia vysoké školy ekonomické, tak může dělat v podstatě od začátku, protože na to už jsou takové procedury, na to už jsou takové tabulky a nástroje, že on tam v podstatě jenom vyplňuje, dělá třeba inventuru obytovou, to znamená, že spočítá, kolik mají cihel na dvorku a vyplní to jako do inventory booku, tam to může dělat víceméně hned. Samozřejmě my máme, každý nováček prochází intenzivním školením a tréninkama, na to se hodně dbá, je tam prostě několik tomu, jak postupujete v tom, že klíčku v té hierarchii musíte splňovat to, že jste prošli tímhle školením. Každý rok jich je prostě spousta. Jsou udělaní buď fyzicky doma, teď někam jedete, tam se učíte, jsou web tréninky, že ve volném čase o víkendu zase dáte jednodenní prostě web trénink offline. Je ta opravdu záleží, nedá se to jednoduše shrnout. Auditový člověk vydělává od začátku, konzultant prostě ve specifickém odvětví se to učí prostě roky. A tam tak se liší ta investice, potom se na ty lidi tlačí tak, aby se udržel toho asistenta z toho auditu. No tak, když ho trefí šlak, tak se nic neděje, takových máme na každém prostě 10, ale když máme do nějaký specialistu, tak samozřejmě se jinak zachází s ním. Jaké další dotazy, zajímavé podněty, nabídky? Tak já myslím, že nám už vypršel čas. Vlastně vypršel. Já vám každopádně děkuji za pozornost. Kdyby někdo chtěl další doplňující informace, tak určitě já ještě tady zbalím. Nebo potom můžeme na pivo, ale to je stejně ustávám zítřejší ledne. Určitě e-mailem reflektuju, odpovídám, sice tak jako se zpožděním asi 2 týdnů, ale odpovídám, nebo se snažím. A to je tak vše. Kdyby měl někdo seriózní zájem pracovat v takové pozici, určitě hledáme schopné kandidáty. Tak já vám děkuji.